Proč jsem se já, Žofie Bavorská, z rodu Wittelsbachů, vévodkyně Mnichovská, královna Česká, rozhodla vyprávět příběh svého života? Již jsem vám vyprávěla, jak jsem se stala královnou. Sny bláhového děvčátka, čtoucího rytířské romány. Jako 14-leté děvče mě intrikánský strýc provdal za českého krále Václava IV., o němž se vyprávilo, že je to opilec, rouhač, netvor na trůně a vrah, jenž zabil svou předchozí manželku. Co mi zbývalo? Nesměla jsem podlehnout strachu. Našla jsem spojence a čelila pomluvám, úkladům i manželovým záchvatům zuřivosti. Rozbila jsem síť dvorských intrik, zachránila krále, když se ho nepřátelé pokusili otrávit, a nakonec jsem našla cestu k jeho srdci. Také jsem vám před časem vyprávěla, jak jsem se stala kacířkou. Všechno se opět nějak zvrtlo. Musela jsem se vypořádat se zrádnou šlechtou, která neváhala vzít krále do zajetí, bojovat s loupežními rytíři a nakonec i s milostnými úklady krásného švagra Zikmunda. Pochopila jsem pravdu hlásanou mistrem Janem Husem a nedbala jsem na to, že mě papež prohlásil za obzvlášť nebezpečnou kacířku. Musela jsem zvítězit. Nebylo to lehké. Ale já vždy milovala výstřední, bláznivé tance, i když to byly tance na kukajícím ledu a na hraně propasti. Po manželově smrti mi švagr Zikmund, jenž měl na východě problémy s Turky, svěřil dočasnou vládu v Čechách. Jako vladařka jsem měla jeho jménem zavést právo a pořádek. Země se však zmítala ve vášních, rozpoutaných fanatickými náboženskými vůdci. Očekával se konec světa. Musela jsem se chopit meče a proti své vůli prolévat krev. Mojí oporou se stal statečný rytíř Činek z Wartenberka. Mužný Činek. Měla bych se stydět, neboť jsem k němu, šťastně ženatému, splanula vášnivým citem, jen se neslučuje s majestátem vladařkou.